My vás zdravíme z večerního videa ze světýlkovýho. Tady je Mangoušek, tady je Petr a Korví a my jdeme dneska na halu. Já jsem vám natáčela nedávno video, jak jsme tam s klukama byli se podívat. Teď já už tam byl s Korvínkem i pod sedlem. Ježek. Kdo? Ježek. My to teda máme trošku takovou bojovku, protože my máme halu takhle kousek od stáje, takže my tam musíme dojít, takže klapeme spolu. Petr svítí, já svítím a svítíme si na cestu a jdeme na halu. Říkám Petrovi, zase bude hezký video. A on říká, černý. Ale za chvilku uvidíme, nebojte. Tak, my už jsme tady. To je příprava koní na noční akce. To potom, když něco se poděje a potřebujeme s koňma jít v noci, tak tady to je docela dost hrůzostrašný. Vy, co máte koně, tak asi víte, jak to vypadá. No a jsme tady. Hele, máš helmu? Máš? Korvínku. No, tady je na hale, jsme už tady pod sedlem. Mangoušku, ty co? Máš. To máš opravit. No, a jdeme zavřít. Tady okoukáváme a půjdeme na sedat. Kluci dobrý, oba se vykakali. Jakože stres se vykakal. Jdeme jezdit. Korvínek a Mangoušek. Je tady teplo, teplejšek venku. Je to dobrý. Tak potřízí oře a pojď nasedat. Tak. To jsem vždycky chtěla zkusit. Že kuň dobrovolně přijde a nechá mě nasednout. No dobrý, ne? On totiž nechápal, co po něm chci ze začátku. Dobře. Super. Tak, přistoupení funguje. Poprvé na hale letos. Když člověk nasedne na koně, tak ta hala je nějaká menší. Půdečky. Tak, hezky větrohy. A jdeme zpátky. To by bylo úplně nemyslitelné, aby koně tady klusali. Mangoušek už zvládne cválat, Korvínek po té dlouhé slině taky. Myslím, že je to nějakých 14 metrů na šířku. A je to parádní mít halu, no. Můžeme pracovat, i když není hezky, nefouká tady, nesněží, neprší, je tady trošku teplejš. Mangoušek teďka tady stojí, čeká na volné otěži, když se tady báli. V loni to bylo poměrně dost náročná disciplína, když jsme tady vlastně se přistěhovali. Tady jsme byli v srpnu, jsme tady vlastně rok. Takže tak. Nádhera. Moc hezká práce. Mangoušek šikovný. Tak, už máme po práci. Ještě pozbíráme bobky, co tady kluci vytvořili. No a vy už asi víte, že mám drezurní sedlo. Mám sedlo Kentaur Electru. Jsem teda hodně nadšená z toho sedílka, protože se mě dobře jezdí a krásně se v něm sedí. Mangovi dobře taky pasuje. No a pro ty z vás, s kterým se líbilo moje sedlo, co jsem měla, takový to vytrvalostní, tak ho prodávám. Takže mám pro vás informaci, jestli někdo máte zájem. Už jsem ho prodala, ale kobylce nesedělo, takže mě ho paní vrátila. Je super na kohoutkové koně, dá se přelepit ty polštáře, je úžasný na dlouhý výšťky, nebolí z něho kolena.
Jo, jezdila jsem v něm opravdu dost dlouhých výžděk a je ve velmi dobrým stavu, protože jsme se o něj dobře starali. Můžete v něm jezdit i v keckách, má takový ty košičky, jestli pamatujete. Korvínek má vytrvalostní sedlo, Vintec pro endurance, ale připomíná spíš drezurní a má tam tady ty vlastně křídla, takže je to bezpečný, když Korvínek vymýšlí nějaké své kreativní prvky. Nicméně prodávám svoje sedlo, takže kdybyste měli zájem, mám ho doma zabalený, mám ho vyčištěný a jenom ho poslat k vám. No a já už jsem přesedla na anglický sedla, drezurní, skokový, takže asi u nich nějakou dobu zůstanu. Ano. Tak jo, tak my zase se budeme loučit, budeme na večeři, budeme do tmy, kluci si popracovali, Korvínek s Mangouškem byli moc šikovní, no a my se s váma zase loučíme z dnešního videa. Petr Jaru, ahoj.